Tak a jedeme dál. Samozřejmě vám tady přináším reportáže z dovolený, že jo. Tady děti mě nerozumějí, což je možná dobře. Je to nějaká skluzavka, takže to má výhodu, tyhle ty videa, protože nemusíte vůbec na dovolenou a máte to zadarmo. Ale sleduj. Zádu bazénos. A takže si myslím, že bych měl normálně vybírat nějaký poplatky, vole. Jsou nějaký koření našláplý, že jo. Chlapi, cvičíte? Zanímajete ve fitness? Na to robím video na YouTube. Zanímajete? Já si. Cvičíte? Cvičíte? A máte na nějaký děvočky, děvky na prcačku? Máte? No. Tady jsou fajný děvky docela, ne? A z kolika mám let? 16. 16? A to už prcáte, ty vole, to už prcáš? No. No tak to je fajno, to je fajno. A kde jsou děvočky vaše? Ukaž mě. My jsme natočili nějaký video. Máš nějaký? Můžeš je pozdravit, budeš ho na YouTube. Ne. Nechceš? Dobrý, jdeme dál. Co ty taky cvičíš? Nic ty máš takový dobrý... Ale jak? Uhorský. Uhorský? Maďar. Maďar. A English? Ty fajno vyhledáš jak Ariet. Takže já jsem... Já nejsem taky. Ariet. Znáš Hitler? Numero uno? No, tak řekni to, třeba. Řekni to anglicky. English, skáži English. Počkej, you say English for vole your girls. In Maďaru, girls fine, good, only isn't good. Good. S tebou jste mi padne, kámo, čau. Vole, to mě nic nechtěl říct, vole, momentálně. Nechtěl říct psychovatovi, nechtěl dát rozhovor, ale my jedeme dál, jedeme bomby, vole, protože samozřejmě se ničeho tady, vole, nelekneme, ani žádných tady, vole, nevím koho, vole. Tak, no nic. Ale tady jsou takový baráčky, kde si můžeš pronajmout, jo, jak jsem říkal, i s děvkou, ale za 500. Normálně luxusní čubici si tady, vole, vybereš, je to takový katalog, jo. No a je to non-stopéro, hele. Lomíček. Myslím si, že jak jsem si koupil tu selfie tyč, takže ty lidi jako, vole, nemají radost. Tak, tady fajná děvočka. Chcete pozdravit? Tady si točím takový video. Chcete někoho pozdravit do videa? Vy Ukrajinka? Yes. Ukrajinky jsou nejlepší děvočky, nejfajnější. Okay. Number one. Moje žena je Ukrajinka. Já teď točím malinko taký video na YouTube, takže budete na YouTube. No ne. Můžete někoho pozdravit, chcete? Nechcete. A jméno? Mariana, takže takový krásný, super, děvočky jsou na Ukrajině, takže lidi jezděte sem. Díky, čau. Fakt. Jo, takže jak jste chtěli, slečny vám už tady nahrávám, samozřejmě. Jdeme dál. Jestli tam samozřejmě nějaký ještě najdeme. Tak, tady taky. No. Byla trošičku tlustá, takže není chčiu. Nic. Tak. A co máme tady? Tady je taková speciální houba. Tak, tohle dětínok jenom, že jo? Můžu si tady se... Majete zde dětínku? Majete. No, já tady točím taky videa a říkám, že na Ukrajině jenom jsou super děvočky. Jak to je možné, že taky super děvočky na Ukrajině? Můžete zkazat? To já taky nevím, a jsou tady prostě nejlepší. Jsem rál, že jo? Takže abyste fakt, jakože nekecám. Tady jsou kočandy nevídaný, jo. Prakticky přirovnal bych to, jako když máš jablko na stromě. Jo, stačí prostě přijít a ustrhnout. Jo. Je to jednoduchý, můžeš si to pak dát do nějaký přepravky i na potom, takže těch slečen můžeš mít, kolik chceš. Jo. Je to tady prostě země zaslíbená a nevídaných možností. Jo, jinak o té válce ještě tady se vůbec neválčí. Já nevím, vole, co to je v té televizi za války. Jo. Tady prostě nic jako není. Ale... No, ono už je asi nevím kolik hodin, 4-5, takže to sluníčko zapadá za horou, jo? To je docela romantika, že jo. Tak, tamhle jsme, tam už jsme viděli, vole, to byly, vole, Maďarům. No, a novčičku,
To už jsme taky jeli, takže přemýšlím, co bych ještě vám natočil zajímavého. Jo, říkám, jinak pro vás mám připravený, vole, lidi. Ale jestli zítra nebo v pondělí, ale myslím si, že to asi trumfne video trénink psychopatů s Grznárem, jo, protože co jako, ale lidi, nevím, vole, jestli to vůbec, jestli to dáte, bude to asi video všech dob, samozřejmě to bude trénink, to vám můžu napovědět, ale vole, už teď se tomu směju a mám tady vymyšlený další a další věci, vole, nevím teda, jestli mi tady nezavřou, jo, ale my jedeme bombičky, jo. Tak, tady co, arbuz tady kůšaju, no. Co vám ještě, já mi trošku dneska zase bolí hnáta, ty vole, protože jsem blbě šláp, a doj to. To je asi luxusní, ne, tady si myslím. Jo, už tam někdo zase jede, hele ho blázna. No, takže to tady je docela, jinak stojí to teda kilo, jo, což je na jejich poměry si myslím docela dost, ale prostě lítá, jo. Když si vezme, že vejplatu mají třeba za 150 korun za den, pičo, za 12 hodin mají 150 káchlí, jo. Tak asi nic moc, jo. Hele, sleduju, kde mám svoji ženu. Nevím, ona je samozřejmě chlastá, to je klasika. Jo, jak přijde na Ukrajinu, tak valí vodku, ta se nezdá, jo. Anži! Anži! Řvu tady jako na lesi, je mi to úplně jedno, že psychopat to má úplně upíči, jo, jestli tady řve nebo neřve, nebo tady chodí nátej, nebo nevím, ale... Tak, momentas, teď vám něco ukážu homoušové, ale to jste ještě neviděli, vole buzící, sledujte to. To je co, ty vole? Jdeme na ně. Privět, privět. Můžete pozdravit moje diváky? Nechoďte, nechoďte. Nebídá, nebídá. Samozřejmě byla pěkná a chčije mě takzvaně do huby. Boha. Ale my jedeme dál, vybuzíci. Ale takovéhle restaurant tady má. Na zemi mramoros. Zeptáme se. Kémo, neviděl jsi moji ženu, jak tady seděla? Takové měla hrudi balšoje. Že nebáčil její? Balšoje hrudi. No. Neviděl jsi? Kudá šla? No. Neviděl, má tak jako nic. Malinko se mě ztratila moje žena, krásná. Vole, to je prostě jebát, vole. Ale my jedeme bombičky a my jedeme dál, protože jako se s tím vůbec neseru, jo. Hele, podíváme se, ještě vám ukážu takový autíčka. Možná jako mě dovolej svíst na tom. Hele, motorčička. Hele, jak to, že to není na mě to autíčko? Prej do 50 kil, říkal. Vole. Ještě tady něco je takovýho zajímavého? Nerozumíš, vole. Interesno, co to tady ještě interesno? Já už tam jechal. Tou lanovkou jsem jel. A co ještě tady? Je tady ještě něco? Nerozumím. Já bych se potřeboval oběsit. Zavěsit, znáš? Je tady nějaký fajný strom? Prošu. Ty rozumíš? Ty rozumíš? Tak hele, ty jsi byl v Čechách určitě, ne? Já jsem byl v Čechách. No, hele, scháním jakoby nějaký strom, já bych se potřeboval oběsit. Na video. Tady strom je dost, no. A pro vás? Tady někdy bych nešel pro vás? Tady já budu zvuk, aby se zavěsit. Zavěsit. Ty jsi byl kde v Čechách? Počkej, se jako natáčím. Všude, v Praze. A co dobrý, v Praze? No. Počkej, jsi tady sám? Já nemůžu tady na děvočky, když tady máš samozřejmě ženu. Děvočky určitě. To tvoje žena, že jo? Asi. To je moje žena. Tak to bude nic kazat. A co, v Praze dobrý? Dobrý. Já tam natáčíš film, jo? Nebo? No, normálně na YouTube. Pak se můžu pojít, jestli chceš, vole, jakoby takový virál, víš, pro lidi, ukazujím tady Ukrajinu a tak, jo, mě to zajímá. Oni si mysleli na Ukrajině, že se tady válčí, ty vole, lidi, ty dementi, tady se vůbec neválčí, že jo. No, že tady jsou... Tady je pohoda, tady to je skoro Maďarsko prakticky, že jo. Chorvatsko. To je Chorvatsko tady, jo. Jo, jinak krásný teda slečný. Chceš tady sám, nebo? Ženu tady mám Ukrajinku a, jo, Ukrajinku a kamaráda teda z Čech, jo, on si jel na děvočky, ty vole, ale jsme v pustě a nemůže se. Tady prostě nejsou jako, že by nomér, číslo a zazvoní, pozvoní si děvočku na pokoj. A slyšeška nejsou, kde
Češky? Dobrý. Češky? Jo, on speciálně na Ukrajinky. Pepa Lohnížský, nebude jmenovat. Speciálně predechal na Ukrajinky a tu nikdo nemá. Já zvídal taxikáře. Jste špatně hledal, jo. Chustě. Chust taky malý, no. A ty máš nějaký kontakty? Jo, nemá, ale tak nic, tak díky, čau. Vidíš to, jako nemá, jo. Samozřejmě to říkám schválně do videa, jo, ale my jedeme dál. A jedeme prostě bomby, protože vy to chcete, jo. Vy chcete vidět ty slečny krásný. Hele, chcete vidět nějaký úplně jako nahatý? Moment, tady je, si myslím, taky jako docela dobrá, ty vole, no. Privět, jak díla? Můžu malinko s tebou pohovorit? Nět, bo zaraz může ten. Jaj, a on by mě mohl oběsit. To muž? Pardon, ale mu bys tě zavěsit. Zavěsit na strom. Rozumíš česky? Ne, nerozumím česky. A ty jsi taky statný, tak já jdu radši do pizdy. On má trošku statné. No tak bohužel, jako no, samozřejmě. Nikdo mě tady nechce oběsit. Už jsem se ptal více lidí. A jako nikdo. Nikdo. No jako ale. Tak, tady nějaká fajná děvočka. Ty modelka. Ne. Ne, modelka. Sledujte, jo, to točím video, taky malinko, na YouTube pro Čechy. Můžeš pozdravit nějaký Čechy. Sledujte, kde jsou fajné děvočky. Vítaju vás. Ty znáš, jak hovorit? Ukrajinsky. Ty Ukrajinka? No. Sleduj. Ukrajinky jsou nejfajnější na světě. Skolka tobě let? 16. 16 god, ojoj. Skolka důmají, že mě? 35. 35? No. Díky. 38, dobrý, nebudem to říkat. Ale díky. Tak a tady? Tvoje podružka. Podružka mě nechce pozdravit. Nic, jedeme samozřejmě dál, jo. Ať to máte nějaký pestřejší, ať se máte na co taky dívat. Říkám, ale vůbec nemusíte jezdit na dovolenou, jo. Protože já vám tady přináším virál. Tak, ty seš co? Plavčík. Plavčík? Ne? Plavčík. Já tady si taky točím takový video. Nechočeš. Dobrý, plavčík se bojí se mnou točit video, že bych ho samozřejmě oběsil. Ale sleduj to. Tady mají takovýhle lano. Myslím si, že asi na to jebu. Jebe.